hlavně se nelže. Co je? Co děláte? My jsme ho nedali injekci. Nedali. To jsem dostal facku. Tenhle týden po třetí. Je pondělí, ne? To bych mě střelil. Shodli jsme se tady, že by měl Tobiáš navštívit dětského psychologa. Vyřešíme to jenom už. Máma mě střelila. Neměli jste se s Honzou rozvádět. Mě si ani prvý, ani poslední pár na světě, který se rozišel a znovu dal dohromady. Ahoj Honzo. Čas? No mám dneska čas. Pamatuj, prstínek bývá v dezertu. Tak ne, aby se ho spolkla. Jsi ta nejúžasnější ženská, jakou jsem v životě potkal. A proto jsem se rozhodl, že ti to řeknu jako první. Úplně bláznivě jsem se zamiloval a včera jsem jí požádal o ruku. Jo? No. Ono se bude dědět. Cože? Honza, že se bude dědět, tak jsem pověd svatební. No. Jsi říkal, že Ježíš je tak krásná, že bude aspoň blbá. A není? A kde sedí náš protivník? A autě sedí vedle mě. Ale tam vždycky blinká, že? Není pravda, to je šmrad. Ale jak můžete jít rodinou regat, když už rodina nejsme? Je to jenom kousek, to doplaveš. Naše morálka a disciplina, ty vole. Hlavně během utkání je nebudu nula. Ten musí smrdět na fotce. Že ten tablet musíš brát i na záchod. Když kadím, tak se nudím.